Čau lidi, já jsem Percy Parkour a dneska to je Clash Royale. Já tady mám vlastně otevírání čestek. Jo a ještě jsem zapomněl říct, že tady je se mnou, kdo? David Sost 1, čau. Tak jo, odebírejte. A já si teda jdu otevřít ty čestky. Takže nejdřív budou ty silver. No. Nic. Takže nic dobrýho. Battleram nic. Barbarian taky nic. Teď asi free čestky. Taky nic. A šípy. Takže taky nic. Dobrý. Wizard. Ten se celkem hodí. Jo, Fire Spirit. Budu je mít za chvíli na osmičku, myslím. A takže teď si jdu otevřít teda Golden Chest. Takže šípy, Fire Spiriti, já za chvilku budu na osmičce. Ice Spiriti. Já budu za chvilku na osmičku. Raketa. Ještě stovku. Takže nic dobrýho, a teď jdeme na vlastně hlavní asi. To je Giant Chestka, tak jo. Otevírám. 1477 goldů, to je dobrý. No je, takže legenda nebude. Ne jo. Ne. Co? Kam ona nebyla ani epic? Oh, tak to bych nechtěl. Ne. Ok, takže vlastně tady jsme si připravili hlavně draft challenge. Takže kolik dáme výher, Davide? Tak do 3 bych to dal. Do 3, dobře. Takže já to už dávám, můžu? Jo, můžeš. Jsem tam. Dobrý, já taky. Takže já si vem asi tohle. Potom tohle. Tak teď nevím. Teď nevím, co se mám vzít. Fakt nevím. Asi tohle. A tohle. Dobrý, tak já už mám vybranou. To snad si mi tam dal něco dobrýho. Ale někdo nám fandí, někdo ti fandí. Já vím, já jsem dobrý, víš. No, to já jsem lepší, tak. No, tak to neuši. Tak jo, tak jdeme to rozjet trošku. A jo, tak jdem, no. Oh my god. Dobrý. Takže Spark je zničen. Ty tady vlastně máš toho obra. No ne. Nemám. Vůbec? Ne. Protože mi tady píše to nějaká tkačena. No kam, tak tam pěkně rozjito. Kamarád. Ti tam přejde. Wow, kamo, ty jsi na mě hodil lightning spell, ale ty jsi jináčí rebel. Já vím. Tak jo, Realjan se blíží. Už se blíží a zabije tě úplně. Jo. Aha. Wow! Dneska tě zabiju já. No ne, vidíš, už tě zabili. To jo, ty tvoje spear goblini tam taky, vole, hajzové. Jsou libový. To ne. To jo. To jo, já to musím vyhrát. Jsem se předtím rozcvičoval. Jo, tak to si dobrej. Oh, ten nasadil jináčí damage. Já tam pošlu šípy, který jsi mi asi nechal, nebo já jsem si vzal, nevím. Okej. Okay. Takže archerky si ani prostě nic neudělali. Lol. Co? Ty máš druhý? Yeah. To je sračka. To je kilení. Oh.
Ty vole, já tam zrovna dám ty arčerky, fuj. Ale arčerky neumřely. Já vím, to je dobře. Není. Jo. Cože, ty tam zrovna dáš? Jo, dám to tam zrovna. Oh, já tě zabiju. Tě zabiju. Jo, dobře. Oh, ne. I think. Vydá jsem. Boom. Tak jo, takže... škoda, že jsem tě nedal na celou, no, ale to je jedno. No. Okej, okay, trošku se to seká, ale to nevadí. Hele, jeden pozdravil. Jo, pozdravil, kdo pozdravil? Sobík 8 CZ Ech. Čech. No, já vím, no. Tak jo, takže 1-0 vede Persil. Což jsem já. Ty už to dal? Jo, počkej. A ne, on ti to vzal jenom jiný. Och jo. On nám kazí video. Tak já to prostřihnu, jo. Jo, jo. Tak jo, takže už jsme to dokončili. Ne. No, on chce ten co být 16, ne. Takže Davide, už to dokončil vlastně David. A 3, 2, 1, teď. Dělej, rychle. Dobrý, mám to. Dobrý. Tak jo, takže já se budu tohle. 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 Mám vybrat. Máš nějakou legendu? Ne. Vůbec nemáš lambrčíka? Ne. Ty ho máš. Tak ne? Ty ho máš. Ne, já nemám. Ne, taky ne. Zemřeš. Sračko. Kdo si to tady vykylil? David! Ne. Bum. Wow. Tak myslím, že jsem trochu potleskne. No, potleskne. Pojď ještě jednou. Jo, tak jo. Takže já jsem ti pěkně rozjítal. Teď se jdeme bránit. Dobře ty. Díky. Teď mu popřejeme good luck. Good luck, protože na tohle doopravdy nejde. Yes, good luck. Co děláš, prdé? Já jsem prostě musel. OK, takže jedna věž dole. Jak ne, to odešel, no. Už ho to nebavilo. Ej, proč do toho mátí opatrovat třeba sekirou? Kámo, ten jeden minion. On si to killí. Minionka. No právě. Good luck. Good fuck. Ty vole, ale ty jsi měl jít na ten věž, na tu věž ty X-Bower, blbej. Ne na tohle detail. Dívej se, co se ti tam dal. Kdo to vyhraje? To vyhraje Tesla. Ne! Bum! Ne, fuj. Bum. Hej, máš vůbec nějakou legendárku? No nemám ani jednu. Ty vole, sračka! Ne, jsem dobrý! OK, takže já jsem vyhrál, zatím je to 2-0. Protože lidi prostě David to vůbec neumí, takže... Koukněte se i na můj kanál, tam jsme to taky točili. No, to vyhrál no, David kanál se jmenuje David 1021, že jo? Říkám to dobře? Jo? Jo. Jo, dobrý. Jo, tak jdeme ještě jednou. Takže 3, 2, 1, bum! Je to tam, dělej, dej to. Nebo, dobrý. Ou, kámo, tak teď nevím, co si mám vzít. Co máš? Asi tohle, Gianta. Je, už mám jednu legendárku. Ty máš lambrčeka, ne. Ty máš lambrčeka, nebo co máš? Co, kam? Já si mám vybrat Lava Hunt nebo Golem. Jako vážně. To je úplně to stejný, Lava Hunt je lepší teda, no. Jo, já jsem si ho vzal. Tak co, jsi naštvaný? Jo. Já jsem. Davide, a jinak prosím.
radím. Vlastně jako normálně, že bez té challenge tady máš legendárku? Jo, dvě. Dvě, já mám jednu. A jsem velice zklamaný. Už je Davide, kam ty jsi noob. Hej, ne. Davide. Já mu doufám, že tohle video vůbec vyjde. Jo, my už to točíme po druhý. Ono se mu tam ukázalo, že už nemá dostatek paměti. No teď se mi to taky ukázalo, kam. Teď se mi to tam taky ukázalo. Fakt? Aha. Ale kam, to musí vyjít prostě. Já ti zabiju. Bolí. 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 I mě to bolí. Takový, bolí mě zadek. Wow. Kam? Oh! 3, 2, 1, go! Oh wow, kam? Dobrý, takže jedna věž dole. Kam? Oh, škoda, že ne i to druhá. Dobrý, kam on tam dones bombu, no to ne, kam, to je jenom čistil. Ty vole, co ty máš s tím furt tím Royal Giantem? Já nic. Ty jsi ho měl každou hru, ne? Já nevím. Ty vole, jo, asi měl, no. Na jednu jsem... Nechci... O, takže já jsem to zase vyhrál. Ne! Jo, kam? Ty vole, koukni se na to. Hashtag David neumí hrát. Clash Royale. Oh. Takže David, už co si tam připravuješ, sekeru, že se jdeš umlátit? Jo. Jo, ok. Takže David už se jde zabít, že to neumí. A já se s vámi loučím. A čau!